Čau, já jsem Dany a vítám tě u dalšího videa. Dneska to bude takový trošku kratší. Jedeme sice opět na výlet, ale jenom do sousedního města, do Mostu. A ne, nebojte se, nejedeme na pivo do Severky ani k Luďanovi na party. Vůbec ne. Jedeme na Mosteckou burzu, což je vlastně taková obdoba jakéhosi bleššího trhu, kde mostečtí občané prodávají své veteše a různé braky, které už prostě nechtějí. Je to takový sekáč pod volným nebem. Takže se jdu podívat po nějakých artefaktech, po nějakých nálezech, ze kterých se pak bude vyrábět cosplay. Sám nejsem natolik zručný a natolik kreativní, abych si takový cosplay vyrobil, takže se tam na místě, v Mostě, sejdeme s cosplaymakerem Yamatem. No a teď užijte si zatím cestu. Jsme tady. Teďka byly tu trošku nějaký komplikace s parkováním. Je tu moc lidí evidentně. Ale co už, jsme tady, takže jdeme zavolat Yamatovi a zjistíme, kde je. Yamato má zpoždění ze stejného důvodu, jako máme zpoždění my. Potřebuje rozměnit nějaký drobáky a asi je to tu podobný problém jako u nás. Protože já, abych si rozměnil, tak jsem si musel koupit mini pizzu do prčic. Protože, vole, to je normálně horší jak za Komančů, ty vole, nebo já nevím, já to za Komančů nevím. Za Komančů neměl minipizzu. To je fakt, za Komančů bych neměl minipizzu. A na druhou stranu za Komančů nebyly ani bankomaty, takže bych neměl 5 kilo. Pěti kilo by byla celá výplata, takže dobře, s tímto se dodávat nemůžu, ale je to prostě jak prostě já nevím, kde to jsme, já nejsem zvyklý platit hotovostí, jo, já jsem zvyklý prostě platit bezkontaktně telefonem, Google Pay nebo kartou při nejhorším, jako jo, a to už jako placení kartou je pro mě docela retro, jo. Ale hotovost vybírat a pak někde schánit, kde to rozměnit, protože tamhle paní v Tesku ti řekne, ne, já nemůžu. Přijdeš do trafiky a paní v trafice ti řekne, no to já vám nerozměním. Vážené. Kurňa, v 7 hodin ráno, kde jinde máš rozměnit, tak si musíš jít do toho Teska koupit tu blbou minipizzu, že jo? Tady neexistují pravidla džungle, ale existují pravidla Mostu. Ty vole, to je bída tohle. Jsme úplně jiný kafe. To je bída tohle. Tady 100%. Čau, Yamato. Buď zdrav, Danku. Tak. Tohle hodíme do kufru, protože chmatáky známe. No. A můžeme se vydat na bližší trhy. Tak jdeme, jaký je dnešní plán? Jaký je dnešní plán? Dnešní plán je jednoduchý, takže projdeme se tady po mosteckých bližších trhách a pokusíme se něco sehnat, konkrétně nějaké oblečení. Tak jo, tak jdeme lovit. Jdeme lovit. Zatím to vypadá docela bídně. Ne, že by tu toho měli málo, mají tu spoustu verbeše a spoustu veteše a všechny takových blbostí, které jsou prostě taková ta mostecká čorka. Prej to nemám říkat nahlas.
A je tu toho hromada, ale to, co my potřebujeme, tak bohužel ve velikosti na mě je zatím jako docela problém, všechno strašně maličký na takový děťátka, jako je tady moje žena. Jdově Danek má velký problém se na tady oblečení velikost střední mamut. jo, já jsem jako střední mamut, takže bohužel bundu, kterou potřebuji sehnat, tady dneska jsme nepořídili, ale to vůbec nevadí, protože na to nespěcháme, do listopadu času dost a ještě na tu burzu zajedeme sem několikrát, aby jsme to tady pořádně prošmejdili, protože to zboží se tady mění, prostě po každý je tu něco jinýho, po každý něco novýho. Foťák. Tak jo, my se jdeme dál flákat. Tak jo, no, takže bohužel jsme nesehnali vůbec nic z toho, co by se nám hodilo do krámu. A nevadí, řekli jsme si, že se tady zastavím prostě hodně někdy příště a uvidíme, jestli příště něco tady pořešíme. A teď, protože jsme ráno pořádně nesnídali, jediný vlastně, co jsme měli, byla ta blbá a nedobrá mini pizza z Teska. Tak teď Yamato říkal, že tady je nějaká dobrá žrádelna. Tak se dojdeme najíst, jdeme si dát nějakou snídaní. Lomeno oběd. Tak jo, jdeme hrát. Tak jo, takže my jsme po jídle, můžu doporučit tady tu jídelnu Šmak, úplně totálka, pokud máte rádi českou kuchyni, český jídla, klasický, typický, tak prostě doporučuji, zajděte si tam, není to vůbec drahý, rozumná cena a naprosto totálně chuťový orgazmus prostě, dobrota, za mě 9.5/10. No ale teďkon, je na čase se pomaličku rozloučit. My jsme se najedli, prošli jsme si tu burzu tady místní, nenakoupili jsme nakonec nic, ale po co ne. No a my teď skočíme do auta a pojedeme domů. Jestli se vám tohle video líbilo, tak klidně klikněte na ten like pod tím videem, napište nějaký komentář, pokud vás něco zajímá, máte nějaký dotaz, nějakou otázku. No a nezapomeňte dát tomu kanálu odběr. Jinak byste mohli taky přijít o další videa. Mějte se krásně a u dalšího videa. Čau.